Ty největší proměny, které navždy změnily charakter Prahy do podoby, tak, jak ji známe dnes. A dnes si je také společně připomeneme. Ahoj, ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. To, jak dnes Praha vypadá a jak se v ní žije, je výsledkem 5 největších proměn, které naše město zažilo. Na to se v tomto videu podíváme podrobně. První proměna souvisí s takzvanou asanací Prahy. Nevím jak na vás, ale na mě ten název působí, jako kdyby mi doktor předepsal nějaké léčení. Pod pojmem asanace se skrývá označení pro radikální přestavění centrálních částí Prahy s odůvodněním, že zde obyvatelé žili v chudobě a ve špatných hygienických podmínkách. Dodnes zůstává otázkou, jestli to byl skutečně ten pravý důvod. Každopádně toto rozhodnutí přineslo kompletní destrukci například Josefova a vystavění nových širokých bulvárů po vzoru Vídně a Paříže. Je ironií osudu, že tam, kde je dnes nejluxusnější ulice v Praze, Pařížská, kdysi bydleli ty nejchudší obyvatelé. Dokážete si představit, že by to tak zůstalo? Centrum města by mělo pak kompletně jiného ducha. Pokud vás toto téma zajímá více, určitě doporučuji se podívat do Karlína na Langweilův model Prahy z 19. století. Vážně to stojí za to. My ale teď místo do Karlína zamíříme do roku 1922. 1. ledna tohoto roku se totiž zrodilo velkoměsto evropského formátu. K Praze se totiž připojily okolní obce a vznikla takzvaná Velká Praha. Praha se tak přes noc 8krát zvětšila a počet jejich obyvatel se strojnásobil. Z dnešního pohledu je to jen těžko představitelné, ale těmito okolními obcemi byly například Vinohrady, Žižkov, Dejvice nebo Smíchov, čtvrtě, které dnes bereme jako centrum města. Díky tomuto spojení vznikla Praha tak, jak ji známe nyní. Dříve si totiž každá obec řešila věci po svém, tedy například fungovalo několik společností, které provozovaly tramvajové sítě. Díky spojení se ale mohlo začít pořádně plánovat, například silnice, kanalizace, rozvody elektřiny a podobně. Byla to velká věc a ne všichni s ní tehdy souhlasili. Například takoví Žižkováci si odmítli říkat Pražáci a tato hrdost některým Žižkovákům zůstává ještě 100 let poté až do dnes. A když už jsme nakousli ty silnice, pojďme se podívat na třetí velkou změnu, která souvisí právě s auty. Třeba tato křižovatka na IP Pavlova je dnes jedna z nejrušnějších křižovatek v celé Praze. Jestli pak jste ale věděli, že tady bylo kdysi příjemné náměstí a ulice Legerova, Ječná nebo Sokolská byly širokými pěšími bulváry se stromořadím. Takových proměn, kdy se upřednostnila auta místo chodců, bychom našli spoustu. Automobily úplně změnily charakter města a kdysi příjemným místům na procházku se dnes spíše vyhýbáme. Ostatně i to jsme zmiňovali v jednom z našich předchozích videí o nejlepší a nejhorší kvalitě vzduchu v Praze. Praha je bohužel v automobilismu premiantem. V přepočtu na obyvatele máme 2krát víc aut než ve Vídni. Přitom pražská MHD se dlouhodobě umísťuje na seznamu nejlepší městské dopravy na světě. Tak přemýšlím, proč Pražáci tak rádi jezdí autem? Napadá vás nějaký důvod? Schválně, napište mi to dolů do komentářů. Další proměna, která Prahu významně změnila, se týká charakteru čtvrtí. Praha byla kdysi hlavně průmyslová. Většina lidí pracovala rukama v továrnách. A tak v ulicích, které jsou dneska prestižními adresami, proudily ještě přednedávnem zástupy dělníků do továren. Třeba tady na Andělu se kdysi montovaly vlaky a ráz čtvrti byl úplně jiný. Z původní fabriky je dnes obchodák a po fabrice zbylo jen tohle průčelí. Jen pro zajímavost, víte, jak vznikl název této křižovatky Anděl? Tady, jak je dnes tahle kancelářská budova, byl kdysi dům, který měl ve štítu fresku Zlatého anděla. I dnes tady anděla pořád najdete, i když trošku jiného. My ale pojďme zpět k proměně čtvrtí, protože se to týkalo velké části Prahy.
To, co se stalo na Smíchově, se stalo také v Holešovicích, Libni, Vysočanech, Karlíně a takhle bychom mohli pokračovat dále. Tou poslední velkou proměnou prošla Praha kvůli rozvoji turismu. Praha je bez debat krásná a turismus přináší nemalé peníze. Říká se ale, že čeho je moc, toho je příliš a v tomto případě to platí dvojnásob. Jen v roce 2019 přijelo do Prahy přes 8 milionů turistů. A to je na město velikosti Prahy prostě moc. Obzvlášť, když většina turistů nevytáhne paty z Prahy 1, takže se všichni hromadí v podstatě na jedné ulici. Z této části Prahy se tak stal turistický skanzen, ve kterém přestalo být příjemné bydlet. A to z mnoha důvodů, které opakovaně probíráme na tomto kanále. Pro mě osobně to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsme se nakonec odstěhovali na Letnou. Vyrostl jsem na Malé Straně a pamatuji si, jaký zde byl život. V porovnání s dneškem je to úplně jiné místo. Tenkrát tu bydlelo spoustu lidí. Jako děti jsme si měli kde a s kým hrát. Pro prváky se otevíralo hned 5 tříd, dnes sotva 1. Díky tomu, že se zde skutečně bydlelo, se tu uživily i normální obchody a služby pro místní. Zatímco dnes tu většinu obchodů tvoří předražené minimarkety, falešná tráva, magnetiky na ledničku a trdelník. Ze všech těch proměn, kterými Praha prošla, mě tahle mrzí nejvíc. Tím je naše dnešní video u konce. A ještě než půjdete, dejte mi vědět, jak se vám video líbilo. A napadají vás ještě nějaké další proměny, které by si zasloužily zmínit? Napište mi je do komentářů. Jsem fakt zvědavý, co zásadně promění Prahu v budoucnu a jak bude vypadat třeba v roce 2050. Třeba tou dobou už budeme mít okruh. Co ale mít určitě budeme, je metro D. Práce začaly, bagry bagrují, architekti projektují. Jak budou vypadat jednotlivé stanice, kudy povedou, kdo bude metro řídit a jak se s ním svezete? Vše se dozvíte v našem videu. Odkaz najdete v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!